Barceloně a prozkoumáváme ulici La Rambla. Začal teďka na 4 dny v Barceloně, jsme oba utahaný, ani jeden z nás jsme nespali díl jak 4 hodiny, já jsem spal asi 15 nebo 20 minut. Jsme tady, dneska jsme byli na La Rambla, kde jsme se podívali na různý malíře, umělce a teďka se tady kocháme výhledem na město.